Vítej u Space Root. Tady stromy mluví. Dnes budeme naslouchat stromu, který je symbolem celé Afriky. Dnes je čas na baobab. Baobab, často nazývaný strom života, dokáže růst stovky, ba i tisíce let. Jeho kmen bývá tak mohutný, že pojme tisíce litrů vody. Zásoba, která v horké a vyprahlé krajině znamená život nejen pro něj samotného, ale i pro lidi a zvířata kolem. Listy, plody i kůra baobabu se využívají po staletí v tradiční medicíně i v kuchyni. Jeho plody, zvané opičí chléb, mají vysoký obsah vitamínu C a staly se superpotravinou i daleko za hranicemi Afriky. Baobab je zvláštní strom i svým vzhledem. Někdy působí, jako by rostl vzhůru nohama. Jeho větve připomínají kořeny, které se snaží uchytit do oblohy. Možná právě proto se o něm vypráví tolik mýtů a legend. V afrických vesnicích bývá často centrem života, místem setkávání, rozhovorů a obřadů. A když se na chvíli zaposloucháš, možná ucítíš, že baobab není jen strom. Je to tichý svědek věků, ochránce a vypravěč příběhů. Strom, který učí, že síla není v rychlosti, ale v trpělivosti. Díky za poslech. Pokud se vám tento podcast líbil, nezapomeňte sledovat kanál Space Root, přidat komentář a pustit si další díl.